Úkol číslo 1. Vyčistit prostor před objektem. Úkol číslo 2. Příprava operačního střediska pro přistání vrtulníku. Servus. Je to vaše. Načelníku, my tady máme ještě jednu jednotku. Když jdeš do zásahu, tak si tu svou kosu aspoň odjisti. Poháníš se s automatem, vole, který by tě ani neprdnul. Co jste ještě dělali za akce? Ale třeba ženich. Jsme normálně evakuovali celou svatební hostinu. Ta holka mi řekla, že má musel 10 milionů zavařovačka. Počívám. 10 špinavých melounů, který nikomu nechybějí. Ze špinavých kšeftů. To není málo. Půjde do toho i ta tvoje pumpařka. Ať se taky nemočí. Já kryju záda tobě, ty mě. Všichni zajedno. Poselství. Poslání. Policie České republiky. Ano, prdele. V zájmu obecné bezpečnosti tady přistane vrtulník. Jako já bych umřel, kdybychom nejeli urnu kucí, ty vole. Umřel, vole. Tady jsme, tady. Tohle už je součást tebe. Něco jako poselství, ty vole. Poslání, vole. No, přesně. Vyjďte ty prachy, nebo ty otrácí nohlice! Ty vole! Pohodnoté zbrát! Já ho pítám! V klidu, jo? Polož to! Jsme taky mohli evakuovat kino, ne? Nesmysl. My evakuujeme celé město.